jsem ještě...
porucha komunikace. Oni spolu prostě mluví na mě. Ostatně tady máte klíč. Sám uvidíte.
Pierre si vzal klíč a šel se podívat na ní. A byl to opravdu pěkný domek, rozkošný. Měl pokoj, kuchy. Thank you.
Thank you.
Budeme moci podívat na zvukovou zkoušku pro divadelní představení, které začíná v 19 hodin. Kdy čidlo začne chutnat, ne? To je nejhorší, tohle jsou ty technologie hrozně brání. Já když mám nosič na kola. Thank you.
dneska nejdřív měl dokonalé mány. Jo, jsem taky slyšel, protože takhle nevyrovnaný. Thank you.
Tam nepůjdem na kafe. Tam je to excelentní. Takhle, ono to v posilnici spotká, ale se to dělej zkrátka.
a jen jste po 3 hodiny díl. Ale to za to nezávím. Hele, to je super. Jezdili jsme na kole, jo, hardčku mám do té věče, nebo jdeme, pak já jsem si to užil. Ledňa, až poslední den, kdy říkám, jsme jeli do té věče, poprvý se mi to, dneska se mi to poprvé. A to bylo, co jsi chtěl slyšet. Thank you.